Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5. hodinou raní a půlnocí. Vítám vás u sledování regionálních zpráv na televizi FilmPro. Podíváme se na to nejzajímavější od Plzně-jihu až po Šumavu. Na základě vládních nařízení je kulturní, společenský a sportovní život pozastaven. Na některých místech, kde by se jinak konala akce pro veřejnost, se alespoň symbolicky rozsvítila světla. I když jsou kina uzavřena, filmové představení navštívit za určitých okolností můžete. Na Klatovském náměstí se sešli lidé, aby protestovali proti zaváděným opatřením. S naší kamerou jsme navštívili Železnou Rudu. Ukážeme vám, jak postupně vzniká náměstí. A na závěr se podíváme na přípravy velkých oslav Nepomuku, které se chystají na příští rok. Ve filmu týdne pro vás máme Šumavský sraz Dněpr-Ural. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18:30 a v 9:30 večer. Ztrácejí se mlčky potají, už jsou venku zemí smrti dala bavu. Ahoj, my jsme kapela Drsoň z Klatov. Fungujeme v muzice od roku 88, hrála tato kapela od roku 98, teďka jsme se dali dohromady po 20 letech. Jestli chcete o této kapele něco víc vědět, tak sledujte televizi FilmPro Klatovy a hudební klub Alana Rohana, který vysílá od středy do neděle. V 11:15, v 17:15 a v 21:15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. V limuzíně mám zahraničního hosta, je tady Ema Drobná. Ahojte, pozývam vás, aby ste sa previezli s nami. Nie len, že je to super rozhovor, ale sme aj nádherní ľudia. Ve filmu z archivu se můžete společně s námi vydat v druhé části do noci na Klenovštejně. Král Petr se doslova sráží s osobou, která na scéně ještě nebyla. A pro Bůh, je to zase ženská. To děvček z ulíbání, ale drží se jak pravý šermík. Tu náš lidi spadí, nebo no? Už ti běží na pomoc, pane Vevodo, neopustím tě, bratře, neopustím tě, nemůžeš napomoc. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11:30, 17:30, ve 20 a o půlnoci. Pondělí po Toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi FilmPro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.